Ready? Ready. First round. Fight! Perfektní high kick. Oh, zadní, super. Break. Stop. Break. Hrám zatím hodně klidný, drží si střed ringu. Diváci na Královce se roztrskali ve prospěch Soukupa, ale Bahram to teď chtěl rozjet. Zatím s přehledem. Určitě pracuje víc podstatně než Bahram. Ještě půl minuty do konce prvního kola. Bahram teď bude chtít jít do útoku, ale místo toho schytal krásný kontr. Perfektní. A tady je počítání. Ten je na Matějské. Celý svět se teď zatočil, Bahram ale může pokračovat dál. A diváci ženou Soukupa k tomu, aby zaznamenal ještě druhé počítání, ale to už nestihne, protože úvodní kolo končí za pár chvil právě teď. Jestli někdo něco nečekal, tak myslím si, že Honza utvrdil. Že je to opravdu legenda, protože tohle nemělo chybu. Tady se můžeme podívat na to nejzajímavější a přesně tímhletím Bahram chtěl vyvinout větší aktivitu, ale akorát si naběhl na úder, který ho poslal na zem a trochu ho roztancoval v ringu. Tak i kdyby nebylo počítání, tak to kolo šlo určitě za hodně. Takhle můžeme být 10-8 na bodech. Druhá část tohoto zápasu. Bahram okamžitě přechází do útoku. Bahram si je vědom, že první kolo prospal. A přidává na intenzitě a pozor! Soukup je také počítán. To je asi na lékaře už. A tohle je hodně nepříjemné. Tak. No a bohužel,
Bahram nakonec se vítězí a Jan Soukup teď má velké problémy vstát a je v péči lékaře. Pojďme se na to podívat ještě jednou, jak se to stalo. Zadní a ještě koleno na cestu. To musel Bahram hodně naštvat v tom prvním kole. No, Bahram celou dobu mezi prvním a druhým kolem, když komunikoval s druhým, tak dával najevo, že je v pohodě, že je připraven vlétnout do druhé části a vletěl tady do toho opravdu hodně. Honza už vypadá, že v pořádku. Je to samozřejmě škoda, protože Jan Soukup měl ten zápas rozdělený velmi dobře. To první kolo bylo jednoznačně v jeho prospěch. Nakonec to nevyšlo. Je maximální respekt od Bahrama pro Jana Soukupa, pro kterého to byl poslední zápas kariéry. A Bahram dodržel svoji mluvu, vlastně co nám říkal, že si jde pro 57. výhru. Dámy a pánové, v tomto duelu ve druhém kole vítězí knockoutem Modrý roh a Bahram Rajabzadeh. Já si myslím, že o Bahramovi určitě ještě v budoucnu hodně uslyšíme, protože už ta jeho bilance v dnešní době je doopravdy nevídaná.